připravili dramatizaci z básnické sbírky Zpěvy sladké Francie od Hanuše Jelínka Králova v následujícím obsazení: Králova Hana Jánová, princezna Terezie Kučerová, Dion Tomáš Bertov. Hrají dámy Tereza Vaková, Ivana Turčanová, Karolína Černá, Dagmar Ryšková, Kateřina Machancová, kněží a mniši Petr Beran, František Chálek, Richard Maža, Tomáš Kováčík. Sluhové Jakub Ošťádal, Marek Zdráhala, žalářnice Simona Friedrichová, Nikola Skříčilová. Králova sedí před hradem, svou dceru drží v klíně svém. Ta žádá být jí provdána za statečného Deona. Má dceru, zanech Deona. Nepřijal má je to proradná, chudšího není rytíře, ten nemá ani hajlíře. Já Deona nechci se vzdát, ji vždycky budu milovat a víc než matku příbuzné, než vás jenž tak rád máte mne. Sem, rychle, kde jste drábové, mý žalářníci, sluhové? Jdou kněže, odveďte hned, ať víc krát nezdří boží zpět. Tam 7 roků seděla, ní živá duše nesměla. Když 7. rok u konce byl, tu otec dceru navštívil. Jak daří se vám, dcero má? Zle otče, jsem nešťastná, nečervy žerou v těchto zdech a nohy hní v okovech. Zda otče můj vám možno je vzdát halíšku mi pěkné přes, když železník se od něj všem mým nohám pouta uleč. Já peněz se radosti mám, 1000 000 000 dám a všechny budou pro tebe, jen řekneš jí se lásky své. Než lásku svou bych zradila, reč ve věři by zhynula. Pak dcero má, tu zahyneš, už nikdy zdráva nebudeš. Na blízku krásný dám byl? On psaníčko jí podstatil, tam slova byla napsána. Nezapomeňte Deona, má krásná, mrtvou dělejte, sen den jí se nechejte, já v pravou chvíli přijdu tam a pochovat vás nenechám. Tu kráska vždy poslechla, v té chvíli duši vydechla. Do rakve položili a nesli do sen den. Čem kráčí za rakví a před ním kněží zpívají. To mnichu, 30 kněží též, biskupů v mitrách tolikéž. Krásný Deon tudy jde. Zastavte kněží, zastavte. Než neujdete pochovat, si otče náš oříká. Když jího zlatá nůž on vzal, a není rubár to spáral. Jak na ústa jí políbil, úsměv se na nich objevil. Nuž hleďte, teda zrazený jsem svou dcerou krásným Deonem. Ať tedy zasnoubí se s ním a víc, ať o tom neslyší. Ať trouby zazní hudba hrá, má Deona, mý dcera má. Když dcerka touží po lásce, jí otec marně bránit chce. Láska je přec krásná věc. Prý mladší na to řekl kněz. My přišli jsme jí pochovat a teď jí budem oddávat.